Ahoj, dneska si uděláme výbornou zbojnickou roládu s klobáskou a zmletým. Pojďme na to. Vezmeme si krkovici, ukrojíme plátek, ale nedořízneme ho a uděláme si takový motýlka, ať máme větší kus. Pořádně naklepeme, naklepený dva plátky nebo více ještě sklepneme, aby nám to drželo, osolíme, opepříme, potřebujeme dižonskou hřticí, česnekem, na to dáme anglickou slaninu, z okrojitku a patiček jsem si namlel maso, tím to potřebujeme, jenom osolíme opepřený, na to vložím klobásku a jdeme rolovat. Uděláme si takhle krásnou rolátku, alobal si namastíme, roládu do ní zabalíme, utáhneme a šupstím do trouby na 180 stupňů, zhruba hodinku. Po hodince roládu rozbalí, dopečuje pro barvičku a to je vše. Podívejte se, jak má krásný řez a je to hotovo. Můžeme prodávat třeba se šťouchaným bramborem, kukuřicí nebo fazelkami, je to na vás. Určitě vyzkoušejte, dobrou chuť.